Dobrý den, diváci, vítá vás Mike ze CGS, je to se mnou i Radek. Hej, nazdar. A jsme u šesté části 66. dílu Geek Talku, takže... Slyším 666. Ano, už jsme toho dosáhli a už toho asi nikdy nedosáhneme. Pokud se nedostaneme na někdy šestou část... 166. Já jsem myslel spíš 666, ale ok, dobrý, to nás ještě čeká v budoucnu. Ano, máme budoucnost, to je důležité. Takže, tady v téhle části, co vás čeká, nemine. Radek bude mít slovo, Radek bude mluvit o tom, co zajímavého se mu stalo za posledních několik týdnů, téměř měsíců, už právě od doby Geek Talku 65. No. Ale tady na začátku zase jenom řekneme nějaké úplné newsky na kanále, jednak řeknu, že technické dotazy do komentářové sekce Geek Talku nepatří, tak patří do Tech Talku, jak máte napsáno v popisku všech našich videí. A zároveň bych chtěl poděkovat za dalšího patrona, který nám přispěl na náš Patreon. Takže já vám to tady rovnou nahodím, je to člověk, který nám dává teďka $2 měsíčně, čehož si velmi vážíme, Radek může přečíst jeho jméno. Takhle. Je to Pavel Getz a děkujem. Doufám, že se to čte Getz. Pravděpodobně to bude zkrácení na jeho pravého jména, takže Pavlovi děkujem za $2 měsíčně, které nám poskytuje. A hlavně je důležité, že Radek si toho všiml, protože mě by nenapadlo se tam podívat ještě nějakou dobu na ten Patreon, takže jo, fajné. Tak, ok, takže to tady vidíte. Tak, a co tady máme dál ještě k těm newskám? A docela zajímavé věci jsem si všiml, to se týká všech těch předchozích částí tady toho 66. Geek Talku, kde hlavně rozebíráme problémy YouTube a že nás to vlastně tak nějak donutí časem přejít ke streamování spíš než dělání videí na YouTube. No a věřte tomu nebo ne, ale všechny Geek Talky 66. byly demonetizovány. Proč asi? Asi porušujeme nějaké jejich nařízení YouTube, nebo je to prostě jenom jakože vy se sedete do YouTube, to vám jen tak neprojde. Nevím, nemám jak to zjistit, my tam prostě jenom vidíme, že vaše video není vhodné pro reklamu. Najednou, po všech těch předchozích dílech Geek Talku a že jich je. Takže jo, je to skvělé, že jo. No, takže další důvod k tomu, aby jsme vlastně dokončili tady ten 66. Geek Talk a všechny rozběhnuté série a další už začínali na Twitchi. Formou streamu. Nádhera, co? No, co bych tady však chtěl říct ještě dál, je to, že já jsem dneska, což je 14.9., kdy to teda točíme, po většinu dne předělával Liberation a tento herní režim pro Armu 3, co-op režim, pokud se tam připojíte a budete se divit, že vám nefunguje Task Force Radio, tak je to pravděpodobně tím, že máte starý plugin. Přešel jsem tam na novou beta verzi TFRK, která je v mnoha ohledech lepší, ale právě je nutné si aktualizovat ten plugin, který samozřejmě tam máte v těch filech toho addonu, takže když si to přeinstalujete na TeamSpeaku, tak vám to bude fungovat. OK, no a to jsou ve své podstatě všechny ty newsky teďka, který bych vám rád řekl, takže nebudem se ničím zdržovat a Radek má slovo. To byl můj Skype. Ano, to byl tvůj Skype, dobrý. Tak začni, prosím. Takže... mé týdny a měsíce. Mám tady připravených x témat. Pět. A začneme vlastně tím, co už jsme probírali tady v Geek Talku pár částí zpátky, pokud se nemýlím dvě. Myslím, že to byly dvě. Je to ve čtvrtý části. Kde Mike vlastně zmiňoval Alien vs. Predator komentáře a řešilo se tam vlastně, proč to hrál 16:9 a ne 4:3, jak to bylo původně navržený. Rozlišení. No a to mě dovedlo k tomu, že já s jedním tématem, se kterým ještě přijdu později, jsem zase začal hrát jednu hru a koukám i na streamy z té hry. A tam mi prostě najednou docvaklo, když jsem to měl na full screenu, na celý obrazovce, že tam třeba vyskočila nějaká třeba notifikace a už člověk má reflex na ní prostě na jet myší. No, nebyla to moje notifikace, no, řekněme, ale... Tam jsem si strašně všimnul toho, když člověk nějakou hru hraje a ještě se kouká na někoho jiného, jaký hraje, jak je vlastně absolutně oddělený to vnímání toho. Protože já sám ze sebe vím, že když třeba hraju, tak jenom myší rychle najedu prostě na nějaký item a tam se zobrazí tooltip, prostě informace o tom itemu. Mm-hmm. A mně stačí třeba na vteřinu, na půl vteřiny, aby se to tam objevilo,
A já přesně vidím tu informaci, kterou hledám, okamžitě, jak se to objeví. Takže hned pohnu myší pryč, aby to zmizelo, že? A když hraju tu hru, tak tohle to udělám a prostě bezmyšlenkovitě prostě najedu myší, kouknu na tooltip, okamžitě to vidím, tak zase si jedu pryč, protože už informaci, co jsem chtěl dostat, jsem dostal. Ale pak jsem koukal na stream a tam vlastně ten člověk dělal úplně to samý. Ale já jsem absolutně nebyl schopný vůbec ani se podívat na ten tooltip, jestli tam, nebo vůbec jaký informace on dává. Mm-hmm. A to mě vlastně přivedlo k myšlence, že když já vlastně hru ovládám, tak já vím už přesně dopředu, vlastně ještě než se tam myš dostane, kam dojde, kde bude ten tooltip a už se koukám do toho místa, kde čekám daný informace. Mm-hmm. To je vlastně proaktivní v podstatě vnímání, ale na streamu nebo když se koukám na video, tak je to vždycky reaktivní vnímání, mm-hmm. protože já nevím, co ten člověk myslí zrovna, i když o tom mluví, tak vidím, že jakoby myš jede k tomu itemu, ale furt sleduješ tu myš, že jo? A ve chvíli, kdy se dostane na item, tak ty teprve očima sjíždíš na ten tooltip a v tu chvíli on už odjíždí myší pryč, takže si ho ani nevšimneš. Mm-hmm. Takže no. Vlastně tohle já jsem chtěl doplnit k tomu, jak je rozdíl vůbec v tom vnímání mezi sledováním a samotným hraním. Mm-hmm. No. To nás právě vrací k té diskuzi z té předešlé části Geek Talku, no. Že po bitvě je každý generál a když sledujete právě videa nebo streamy někoho a právě někdo tam něco přehlédne nebo se podle vás zachová nějak prostě neinteligentně, nelogicky, nedojdou mu nějaký spojitosti, tak je to právě tím, že ten člověk se soustředí na mnohem víc věcí a na jiné věci, které vy vůbec vnímat nemusíte, ale kvůli tomu ta jeho mozková kapacita a výkon je prostě už nějakým způsobem omezen třeba na ty věci, které vy z pohledu jenom toho diváka můžete víc promýšlet, protože se nemusíte věnovat těm dalším věcem, které on tam řeší. Takže jo, prostě nebuďte backseat gameři, jak se říká, a mějte trošku pochopení, protože když je člověk nějakou aktivitou zatížený, tak potom může se rozhodovat jinak, než když má čas si to promyslet a nezabírá se ničím jiným. Dobrý, Radku, takže asi k tomuto tématu všechno a můžeme dál. Takže co máš dál za téma? Další téma. Další téma, to mám napsaný kokoti. Dobrý. Abych to vysvětlil, dnes je 14.9., jak už Mike říkal. A dnes v Praze, v Eden Aréně, se hrál fotbal. Nebo teď se asi zrovna v tuhle chvíli začal. Tak fotbal není to neobvyklý, že když se v Edenu hraje fotbal, tak jako je zasekaná Praha kolem toho Edenu. Jako co se týče dopravy automobilový. No ale to je jako normální. Jenže dneska přiletěl tým z Jihoafrické republiky. Přivez si sebou Mossad a další věci, mimo jiné. A lidi to asi strašně chtěli vidět, jak hrajou se Slaví. No takže Praha kolem Edenu v okruhu 10 kilometrů byla neprůjezdná. Doslova. Jako já jsem vyjel od nás z Olšanský a ujel jsem v podstatě 4 ulice, no 5. No, v podstatě 4 ulice a dostal jsem se na Skalku, což je asi 2 kilometry od toho, za 40 minut. Jejo. A já jsem jako, už jsem se snažil nějakým způsobem jako vyklidňovat prostě myšlenkou, že přece jenom jako dojedu domů jenom s hodinovým zpožděním, to je v pohodě, ale... No pak byla ještě, jelikož je Vídeňská uzavřená směrem do centra, tak všichni to objíždějí, takže lidi, co vyjíždí z centra a chtějí jakoby po Dobronický na tu souběžnou ulici, no tak taky stojí. No a tam jsem stál dalších 20 minut. Takže jo, pěkný, dneska jsem strávil autě 2 hodiny, z čehož prvních 25 minut byla cesta do práce. Takže to jsou dopravní nějaký komplikace, ale ty jsi říkal, že to jsou téma kokoti, takže ono ti ještě po cestě někdo udělal radost, jako přímo nějaký člověk?
Jestli to tak si nazval. Přímo vyloženě nějaký člověk ne, ale prostě kokoti jsou všichni, kteří prostě jedou na ten fotbal a snaží se zaparkovat ty vole 10 kilometrů od toho u obchoďáku, aby si tam dojeli autobusem. To je... Je to vidět, jako... no. Existují park and go parkoviště po celý Praze. Nemusím do prdele jet. Jsou placený, kurva, ale... Až k... ne, nejsou. Jak který, no. No. Ale okay, no. Jako ty vole, takových míst v Praze je, kde se dá zaparkovat. Ne, ty dementi jedou úplně nejbliž k tomu, aby zjistili, že tam je plno. A pak od toho jedou tyho do nejbližšího obchodáku, kde se snaží hodinu najít místo na zaparkování, no. Aby to o 20 minut nestihli na začátek. Jenže musí si právě Radku uvědomit, že tyhle ty lidi většinou nejsou z Prahy, takže oni neví, kde jsou ty parkovací plochy teoreticky, že jo? Takže oni jako přijedou ano, a bloudějí, ale... no. Existuje internet, ano, internet, všechny tyhle informace jsou. Když si otevřou debilní mapy, jakýkoliv mapy na navigaci, tak jim to ukáže, tady je to do prdele červený, tak tudy nejeď. Ne, ty dementi zaseru celou Prahu prostě. Ach jo. Jinak Radku, já jsem se to ještě v jednu část musel smát, tak ano. Si říkal, že kvůli Edenu si prostě skejsnul velice dlouho prostě ano. Při přepravě. Já jsem taky dneska skejsnul hodně dlouho v Edenu. Editoru v Armě 3. Ah. Prostě mě se zase připomnělo. Dneska jsem musel přepsat 30 řádků kódu na Liberationu. Trvalo mi to 2,5 hodiny, protože jsem musel identifikovat jednu blbou část kódu, která způsobovala to, že vždycky, když jste si oblíkli nějaký gír s vysílačkou, tak jste najednou byli nahý, protože vás to kompletně smazalo. Protože, Radku, ten člověk, který se chopil toho Task Force Arrowhead Radia, tak... Hadej, co udělal? Změnil klásnej mi těch vysílaček! Yeah. A oni už teďka nezačínají pod TF podtržítko, ale TFAR podtržítko. Takže jestli si, takže za A, jednak jsem musel změnit whitelist a všude to se překlikat, přepsat ten kód. Ano. A potom jsem, jak, jestli si vzpomínáš, jak jsme právě řešili tu protekci, aby si lidi nemohli z gíru načíst něco, co tam není v tom arzenálu. No, tak tam byla právě taková ta podmínka, že pokud něco začíná Aker nebo TF, tak to ignoruje a nevitelistuje to. No a teď jsem to hledal v tom kódu zase zpětně a musel jsem to TF podtržítko přepsat na TFAR podtržítko. No ano, 2,5 hodiny, taková blbost, ale než to člověk identifikuje, najde hrůza. No takže super věci, no dobrý, takže to je Eden. Ano, Radku, ty ano, i já to... máme dneska s Edenem úžasné ano. Zážitky. Tak, dobře, co dál? Další téma... přeskočím na potom. Co se stalo vlastně, o čem jsme mluvili ve Fractured Space videu, který ještě nevyšlo. Vyjde 17. Ano. Tady budete mít kartičku, ale jestli ještě nebylo 17. tak pak ještě kartička nebude fungovat. Ano. Já jsem zase začal hrát hru World of Warcraft. Nevím, jestli jsem o tom už mluvil v tomhle Geek Talku. Myslím, že jsem to možná někde zmínil, ale to si nejsem jistý. No, takže jo, začal jsem hrát znovu Warcraft před pár týdnama, dvouma dokonce. No třema dokonce. Čas letí. Čas letí, no. Takže jsem se vrátil ke svému jedu, líbenému, co se týče virtuálních jedů. A jo, jako je to super teď hrát Legion. Vlastně po roce. Rok jsem to nehrál, že jo, někdy před rokem, když to vycházelo, vlastně skoro přesně před rokem to vycházelo, tak jsem dělal vlastně ten Legion livestream, kde jsme vytvořili nový charakter Demon Huntera, Kapalínu. Mm-hmm. A na jakém levelu už je Kapalína? Je to max level, tank, ale pak jsem doexpil svého šamana, klasicky, jako každý expansion. Ale posledně jsem, teda před těma dvouma týdnama, jsem si tak říkal, že bych si zahrál strašně mága. No tak jsem si vzal mága, co jsem měl na 24. levelu, za 3 dny jsem ho doexpil na max level. Pamatuju ty doby, kdy to v WoWku trvalo velmi, velmi dlouho vyexpit na 70. Ty doby jsou už dávno pryč. Ano, ty jsou pryč, protože oni s každým datadiskem snižují vlastně XP requirement. Na jednotlivý levely, furt to zmenšuju prostě o procenta. A hlavně, když jsi se vlastně dostal na 70, že jo, tak z 69 na 70, což byla vlastně
Burning Crusade datadisk expansion, byl level cap 70, tak to chtělo nějakých 470 tisíc zkušeností. Teď to chce nějakých 405. Jo. Takže není to o moc míň, ale zase máš prostě externí boostry jako na zkušenosti a vůbec zkušenosti z monster dostáváš víc. No ale když vyšel Wrath of the Lich King, tak na 71. level si potřeboval 1,1 milionu expu. To už teď není, teď, jelikož, že jo, aby prostě lidi, co mají namaxovaný gear, že jo, tak aby prostě nerašnuli ten content a nedostali se na max level prostě za pár chvil, tak aby si to pořádně užili, že jo. No a jenže to teď není potřeba, protože teď je endgame někde úplně jinde, že jo. Jasně, no, to znamená, že na 71. level nepotřebuješ 1,1 milionu zkušeností, ale 420 tisíc zkušeností. Takže jako vždycky, když ten datadisk vyšel nějaký, třeba i Kataklizma, potom, že o Pandárie, tak vždycky tam byl obrovský skok v těch zkušenostech, co si potřeboval. Jasně, no. A to úplně stáhli, to znamená, že teď se vlastně z levelu 1 na v podstatě level 100, což byl ve Worlds of Destruction, teda Worlds of Draenor, to je zase něco jiného. Ve Worlds of Draenor byl max level 100, teď je 110 v Legionu. Tak z 1 na 100 se dostaneš za, řekněme, když nemáš žádný XPC itemy, tak bych řekl, že herního času to potrvá tak 50-60 hodin. Když nemáš XPC itemy. Když je máš, tak to máš tak za 30-40 hodin maximálně. Okay, no. No, takže to jsem začal hrát WoWko a začal jsem koukat na Steamu z WoWka a podobně. Teď super informace, přišli jsme s bratrem, taky začal, kvůli mě. Protože viděl, že já jsem hrál, tak si to nemusel přeplatit taky. Yeah. Tak jsme přišli teď do nějaký další gildy a teď v pátek vlastně budu mít první raid s nima, tak uvidíme, jak to dopadne. Snad to dopadne jako všechny ostatní gildy, ve které jsme kdy byli, které se rozpadly tak do měsíce po tom, co jsme tam začali raidit. Jo, to už si Radko říkal na nějakých předchozích videích, že prostě ty jste prokletý, prostě do jakýkoliv gildy vlezete, ať je sebe lepší, tak prostě vždycky měsíc potom se rozpadne. Ano, máme takový sebe přiřazený titul ničitelé guild, ano. Ano, to je super. No to uvidíme, jak se to vyvine, možná to půjde. Jo. Jo. Jinak další, ještě Radku, jestli u toho WoWka ještě může chvilku zůstat, nebo jestli si chtěl šítat. Jsem chtěl jenom říct, že v tom WoWku teďka na tom posledním datadisku, jak se ti ta hra jeví, jako spousta lidí WoWko přestalo hrát s nějakým datadiskem, že už je to omrzelo. Myslíš si, že teďka tou cestou, jak se zase vydali, jako co se týká herních mechanik a těch změn, že je to lepší, že třeba vychytali nějaký ty chyby, které v těch předchozích DLCčkách udělali, to, že ty lidi to začalo ztrácet, nebo že už je to prostě ohraný. Jak to vidíš s životností WoWka? Já to řeknu takhle. Spousta lidí hraje Diablo 3 pořád. Jo, to víme. A hraje ho, protože tam jakoby dělají různý prostě updatey. Vyšly, že jo, nejdřív Nephalem Rifty, pak vyšly Greater Rifty, teď tam jsou challenge mody a podobně. A lidi to baví, jo, že mají prostě nějaký progres, je tam random loot. A tým, který právě dělal tyhle ty změny na Diablu, tak spolupracoval na aktuálním datadisku do WoWka. A je to vidět, je to hodně vidět, protože přidali vlastně už ve Worlds of Draenor, myslím, že ve Worlds of Draenor už byly WorldQuesty, jestli ne, tak až v Legionu, ale přidali WorldQuesty, kde vlastně hráč může sám nebo s partou lidí prostě dělat nějaký úkoly bez toho, aniž by mu je někdo dal ve světě, že tam prostě přijde na tu oblast, na který vidí, že je World Quest a může to udělat. Mm-hmm. Teď tam přidali, právě teď vyšel, minulou středu vyšel patch 7.3, kde vyšel Argus a přidali tam jakoby invaze do té hry. Jo. A invaze to jsou v podstatě takový rifty z riftu. Aha. Jo. Okay. A jako
tom Vovku se teď vlastně míchají dohromady strašně moc vlastně nápadů, který měli i jiný MMOčka už dřív, ale ty MMOčka nikdy jako neprorazily, nikdy neuspěly a pak šly vždycky do pay to win, free to play modelu. A Vovko si z nich prostě táhne tyhle ty zajímavý nápady a aplikuje je úspěšně vždycky. Takže Vovko prostě ze svý selhaný konkurence vlastně si bere to nejlepší. Jasně. A pokračuje se svojí player bází. Takže oni vlastně pořád tam přidávají, jako i posouvají tu laťku, čeho v té hře jde dosáhnout, že jo? Vždycky, když toho člověk dosáhne, tak vydají novej patch, že se dají nějaký nový možnosti, takže ten člověk vlastně to nikdy nemůže dohrát. Jako to už bylo ve WoWku dávno, jakože jste, ano, tam jste dosáhli toho maximálního levelu, potom jste se snažili dostat ten nejlepší equip, ale když už jste toho dosáhli, tak už tam pro vás jako to herní obsahu moc nebylo a maximálně jste mohli čekat na další datadisk nebo na další velký patch, třeba kdy přidali nový celý nějaký set, jo, který jste se potom snažili dostat. Jo. A maximálně jste potom mohli frajeřit v duelování v arenách a v těch žebříčkách. No. Ale jak právě Radek říkal, tak teďka jak je vidět, že oni tam teda přidávají i nějaký prostě neustále další content s každým patchem, který tu laťku posouvá dál ještě rychleji a dává víc možností, jak se tam něčím zabavit. Jinak Radku, ty jsi říkal Argus, to je co? Argus. No. Když to já to vezmu. Já jenom proč to tady vytahuju, jo? Jenom Argus je totiž jméno moje lodě ze Star Treku, který jsem všude používal. A já jsem měl za to, že jsem to slovo vymyslel. Já najednou slyším Argus, a co? To je USS Argus, to je moje vždycky pomenování lodi ve Star Treku Federace, a co? No, tak si myslím, že jsi to jméno spíš slyšel někde, nebo jsi ho viděl napsaný a já jsem byl malý. No, to jsem vymyslel, když mi bylo 11, to jsem ještě neměl praktický přístup k internetu, sakra, nevím, existoval Warcraft v té době už. No to asi, jo, to jo, Warcraft 3 už byla, no. No, takže tam jsi to mohl slyšet, jo, protože, no, kde to protože tam je? Argus je domácí planeta Draenei. A počkej, ve Warcraftu trojice bez datadisku. Oni tam jako Draenei nebyli, ale existoval ten lore kolem toho už. No to jo, ale ten já jsem tehdy jako ještě moc neto, to jsem tehdy hrál jako prostě strategickou hru, která měla český dubbing. Jasně, to prostě tomu rozumět. Mohl jsi to někde zaslechnout, no, nebo zahlídnout. Jasně, tomu se nebráním, no dobrý. Lidský podvědomí. Dobře, takže jen abyste viděli vždycky moje loď ve Star Treku u Federace je USS Argus, moje hlavní, jo? Tak a teďka Radku řekni, co je to teda v tom WoWku. No, jak už jsem říkal, Argus je domácí planeta Draenei. No, jasně. Je to planeta takže někde ve vesmíru bejvala. Přidali jakoby nový lokace. Ano. Jo. A questy, původně vlastně Plamená legie, no ne úplně Plamená legie, ale nebo vlastně jo, už Plamená legie byly oni, protože Sargeras byl Draenei, nebo teda Titán, který Draeneium nabídnul tu sílu, respektive moc, a z nich se pak stali démoni. Protože Draeneiové, drtivá většina démonů jsou Draeneiové, šo? Takže od tam teď pochází legie celá a z Argusu právě utekli na lodi Exodar, původně Draeneiové, a přistáli přistáli Azerotu v datadisku Burning Crusade World of Warcraft v roce 2006. A od té doby můžeme hrát Draeneie. Jo, no. Okay. A teď právě v rámci loreu, kdy spoilers incoming, hráči porazili Gul'dana už konečně po čtvrtý. Dobře. A Illidan v rámci toho vyhlazení celé Plamenné legie, nebo celé legie, řekněme, tak se rozhodl, že trošku rozšíří Gul'danův portál a teleportoval Argus na oběžnou dráhu Azerotu. V podstatě. Dobrý, proč ne? No, takže právě se zmobilizovala síla a z Exodaru se poslala malá průzkumná lodička, zbyla na Argus. Takže je k dohledání na YouTube vlastně kacena. Draeneiové mají space program, co? No teď jo. Co nevěděl? Draeneiové, jako původně Draeneiové přiletěli na Exodaru a Exodar je vesmírná loď. To jsem nevěděl, myslím, že to byl prostě nějaký shooter, který magicky oni teleportovali někam jinam.
Wow, ne, to jsem nevěděl, tyjo, to jsem ten lore tak moc nestudoval, no vidíš, tak už se dozvídám to věci. Jako Drenejové měli Space Travel. Okej. Ne, dobrý. No, takže teď vlastně na Argusu, tam je player hub, a vlastně místo, kde se scházejí hráči. A bo tam teď vlastně začíná veškerá ofenziva, tak je ta vesmírná loď, která tam havruje nad Argusem. Mm-hmm. Ale já jsem furt čekal jako Space Program, že nějaký ty gnomové, že jo, a podobně. A kam se hrabou na Drenej, tyjo? To bych nečekal. Jako když si to vezmeš zpětně z toho loru, tak Drenejové vlastně můžou za všechno. No jo, můžou. Jako měli nejlepší techniku, jsou spojení prostě jak s Titánama, tak z Naru. Jo. No. Měli vesmírný vlastně travo, nebo dokázali se pohybovat prostě časoprostorem v podstatě. No, no. Byli vlastně první, nebo za pomocí teda Sargerase, Titána, dostali legii, no, z loru plamenou legii v té době na Azeroth, jo. Takže vlastně všichni démoni v Azerothu jsou kvůli Drenaju. Dobrá sorta. Dobře, no. Radku, tak já si myslím, že ale teda téma Warcraftu jsme tak nějak teďka už vyčerpali. Tak a teďka máme 27. minutu, takže Radku, ještě tam máš kolik témat k probrání? Mám dvě rychlý témata, k jednomu řeknu jenom to, ne spoiler, ale takový sneak peek. Ve Fractured Space videu, o kterém jsme tady už mluvili, je z kartička před asi 15 minutama nad mojí hlavou, tak tam se bavím ještě o jednom tématu, co se týká mého spánku v té době, kdy jsme to nahrávali. Mm-hmm. Od té doby řeknu, že už se to změnilo a pokud chcete vědět, o čem to je, tak se podívejte na to video, mluví se tam o to. Ono šlo prostě o to, že jsme se snažili nahrát další Fractured Space video a úplně se to nepovedlo, čekali jsme tam neustále na hru, tak Radek se aspoň rozkecal, takže tam se můžete na to víc podívat dopodrobna, ale teda Radku, tvoje spánkové záležitosti se teda vyřešily k dobrému, říkáš. Ano. Já. Myslím. Zatím to vypadá, že ano. Okay, no a poslední téma, který vlastně je velmi nedávný, tak já mám v plánu se začít učit, respektive už jsem s tím začal, ale ještě nějak aktivně, nebo super aktivně. Chci se učit nový jazyk světový. A tím jazykem bude, což asi hodně lidí překvapí, ne japonština, kterou jakoby mám odposlouchanou, ale ještě jsem se ji nikdy pořádně jakoby neučil, ale čínština. To je velmi praktický jazyk, nicméně v těchto dnech a ještě bude, no. Ano, a tak co mě k tomu dovedlo? No, za jedno jeho praktičnost do budoucna primárně. A za druhý, jak už jsem dřív říkal, jeden můj kolega v práci se učí čínštinu, teď měl na týden tady z Tajvanu kamaráda na návštěvě, tak chodili různě po české přírodě, aby se Tajvanec podíval, jak to vypadá v Čechách. Mm-hmm. A jako vůbec z toho vyprávění a všechno, jsou to strašně zajímaví lidi a jako mě by docela i zajímalo se mezi ně podívat. Jo, což jako já lidi moc nemusím vyloženě, ale tyhle z téhle strany světa, nebo konkrétně tady kolem toho moře, tak tam to vypadá, že jsou hodně zajímaví lidi všichni. No. Takže to mě spíš přesunulo jako k tomu, abych se... Jasně. Nechci se učit jenom čínštinu, jo. Já chci znát jak japonštinu, tak čínštinu. Aspoň se domluvit, jo. Mm-hmm. A takže až když tam pojedu, tak podle toho, kde to bylo levnější, předpokládám, že na Tajvanu nebo přímo už v Číně, bydlet a v podstatě lítat každý den 2 hodiny letadlem do Japonska. Takže... Okej, okay, no. Já jsem ještě, Radku, chvilku jako tak nějak jako... No, nemůžu říct čekal, ale přišlo by hrozně úspěvný, kdyby si řekl, že se chceš naučit čínsky kvůli tomu, aby si konečně jako věděl, co ti to tam ty čínský restauraci dávají. No, to jsou taky takový ty joky na to, že jo.
Jestli objednáš něco v jazyce, v čemu nerozumíš, a potom ti něco donesou, ale je to dobrý, ví co to je, to nechcete vědět. No, no. No, dobrý, no. Ne, tak ona jako tohle moc nejde překládat, protože záleží vždycky na ne, nejenom dialektu, ale i na tom, ve které části Číny seš, a podle toho je to něco jiného. Čína je obrovská, že jo, tam taky mají ty rozdíly docela to. Dobrý, hele, tak jo, takže chceš něco dodat, nebo to můžeme zavřít? Já si myslím, že všechno. Dobrý, tak tentokrát jsme téměř trefili cíl délky díktolku, což je fajn, dlouho se nám to nedařilo. No a na co se můžete těšit příště? Příště se můžete těšit na moje story. Co mě se teda dělo zajímavého v těch posledních týdnech a měsících, takže... Jo, to bude 7. část. Inu. Budeme se na vás těšit u další tvorby Zena CGS nebo na našich streamech, které teď budeme dělat už jen na Twitchi a ne na YouTube, ze zjevných důvodů. No a já furt přemýšlím, jestli jsem ještě něco nezapomněl říct, ale asi ne, takže jo, rozloučíme se. Mějte se dobře a nazdar, zase někdy příště. Čau.